Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak jsem si říkala, že dnešní den bych měla zasvětit dodělávkám, protože tady toho je, až to není hezký. Třeba jsem, kolegyně chudák, stále nemá přístup. A ještě tohle šoupnout sem a můžeme jet. A taky to není hotový. To samozřejmě, tady jenom pár řád, ale tak nějak pohodlně to stačí na bronz. Když pak zaběhnu na spawn, tak vlastně i na stříbro. Ale já jsem byla v poslední době dost rozptýlená samozřejmě tou snahou dostat se na těžařský level 25, což se mi nakonec, myslím, včera povedlo. Takže na většině našeho farmářského nářadí je ten Blessing Reforge, který dává další Farming Fortune. To znamená, že teďka už farmaříme takřka naplno. Ještě jsem koukala, že si ty nástroje dají samozřejmě o něco vylepšit. Dá se na ně dát 5 knížek, to jsem zjistila až asi předevčírem, který každá zvedne Farming Fortune asi o 1 nebo o 2. Jmenuje se to Farming for Dummies. Ale jedna ta knížka stojí asi 1,5 mega a na každý ten nástroj jde dát 5, takže to asi vynechám. Můj elefant ještě není vylevlovaný úplně, takže ještě nedosahuju vůbec na zlatý příčky. U některých plodin je to už skoro bych řekla těsný. Já jsem si nevzala pytliček na semínka, proto mi to tady se zahlcuje, no nevadí. Tak uděláme semínka taky a já to dojedu. U některých je to jako už relativně těsný, ale ještě to něco potřebuje. Potřebuje to dolevlat toho slona, potřebuje to samozřejmě, když se podívám tady na skilly, tak farming mám na 32. A detáhnout až na těch 50, což znamená, že mi chybí asi za každé je plus 1, tak ještě mi chybí třeba 20 Farming Fortune jenom v tomhletom, něco na tom elefantovi. A samozřejmě ještě za ty Jacob tickety si můžu kupovat bonus. Takže to je takový můj farmářský plán do budoucna, ale myslím, že pole Netherwartu nám, nebo mě dávalo, musím mluvit v jednotném čísle, protože jsem zjistila taky, že ty skilly a všechny ty věci jsou vázané na osobu, protože kolegyně měla 25 mining výrazně dřív než já, za to má, myslím, nižší farming, takže to úplně mě to zmátlo, máme to prostě rozdělený, nevím, jak to funguje, možná přes miniony je to společný a to, co člověk udělá ručně, je zvlášť, nevím. No, ale teď jsem se do toho úplně zamotala, takže já se jdu rozmotat. Jdu se rozmotat, to je marný. Já se soustředím na to, abych sekala obilí. A jde mi to hezky, jde mi to moc, moc hezky. Tak. Stále se soustředím na to, abych sekala obilí, ale rozmotala jsem se. Pole Netherwartu mi dávalo zhruba 450 tisíc, jestli si to pamatuju správně, a dejme tomu půl mega. Teď za posekání toho pole při dobrých cenách na bazaru, kdybych se soustředila víc, tak samozřejmě z toho vytřískám víc, mám zhruba 650 tisíc, což jako není zas takovej nárůst, když si vezmu, kolik jsem do toho investovala, ale taky na Netherwartový motičce ještě nemáme turbovárty na 5, myslím, že tam máme stále jenom 3, protože se trošku bojím, že jakmile tam dám vyšší, tak nedosáhnu toho, čeho potřebuju, že jo, to znamená, nebudu mít stříbro. Protože já teďka momentálně držím statečně po každý bronz. No a takže tam to trošičku vyčkávám a Netherwarty stále prodávám. Mám pocit, že kolegyně teďka potřebuje svých 14 mega zhruba, nebo 12 na to, aby dala ke Kate Elefanta. A tak jako
Utrácím hlavně i teda za jiný věci, protože prostě mám strašnou spotřebu a potřebujeme tu motičku taky prostě předělat na ten nejvyšší level. Tady ta ještě taky není, ale tu asi dělat nebudu. To teda jenom jako fakt, kdyby už nebylo zbytí, tak můžu upgradenout, ale myslím si, že to nebude zas tak nutný. Doufám, že to zlato půjde i bez toho. Proč dělat zlato v těchto těch? Taky až budeme mít ten 50. level, tak tady ta cácora prodává farming levely, to znamená, že farmaření nám může jít až na 60. Samozřejmě počítám s tím, že to je věc, kterou uděláme nejdřív, až budeme mít těch 50. Ono taky těch XPček potom, co je potřeba na to, aby se to zase vylevlovalo na ten 60. level, tak je zhruba, co bylo potřeba na tu 50. A vemte si, že prostě jak farmařím hodně, tak stejně momentálně jsem na 32. Tak. A další věc, co bych chtěla říct, je, až kolegyně bude dávat Kate peta, tak je fajn mít tady tu booster cookie. Já už jsem si jednu klimla, vzala jsem si ji, protože jednu má každý z nás do začátku zadarmo. Teďka už se dají kupovat jenom za džemy. Ta cookie dává byty, ty jsou pod vlastně peněženkou. Teďka jich tam mám 300. Reďouši, buď tiché, já vím, že máš myšičku, že jsi mi ji přinesl. Já si s tebou nepovídám. A za ty byty se tady v tom obchodě u ní potom dají koupit kytičky třeba. Bere se tady i ta Builder zvantka, ale je drahá, 12 000. A ty zkracují o den vždycky pobyt peta u Kate. Sušenky se dají koupit a výhledově to mám v plánu, až budeme mít strašně moc peněz, u tohohle pána tady za 2 miliony 222 tisíc. Tady Vítka to tam kazí. Sušenky dávají možnost lítat na ostrově a další věc, kterou dělají, která je naprosto famózní, je, že člověka nekikne robot za to, že AFK, to znamená, že prostě může stát na tom ostrově. To znamená, všechny ty plodiny na tom poli krásně rostou a fungují i další věci, do kterých bych se dneska ráda pustila. Tak, miniona bych ráda vylepšila, ale nevím, jestli mi to stačí. Stačí, hurá. Další minion hotovej na max. Výborně, to znamená, že už nepotřebuji dělat hejbely, potřebuji dělat chleba, případně obilí můžu konečně prodávat. A nebo ho začnu šetřit na tu motičku. No to si ještě moc dobře rozmyslím. Tak, jdu se nadechnout a popojedem. Vidíte to, krásný stříbro. Tak, základní věc, kterou chci udělat už strašně dlouho, je sundat všechny tyhle ty pitomí pinculíky, uklidit je do krabic a pořádně je setřídit. Trošku lituju toho chleba, co mají všichni v sobě vevnitř, ale upřímně řečeno, bez toho to nepůjde, mimo to, jak jste viděli, dole je polnost, tak já prostě to zkusím potom opravit. Endstone tady. Skopat ten obsidián, to bude porod, na to se vůbec netěším. Ale musí to bejt, už to takhle válčím strašně dlouho a je to úplně špatně. Potřebujeme jiný, prostě to potřebuji předělat. Už vím, proč mi to vůbec nepřemýšlí, zapomněla jsem si uvařit kafe, ty bláho. Máme dohromady 21 minionů a 22. je na cestě. A je to těžký, vlastně vůbec nevím, který sem dát. Tady ty, to je jednoduchý. Tohle to je řada rybařící, to jsou klejoví minioni, tady ten ještě není vůbec hotovej, ten je na sedmičce, čekám na materiály, sem přijde tenhle ten zepředu, ten na rybičky. Tady je těžařská sekce,
Je tady taková všeho chuť, tenhle pinculík fakt jako nechápu, na co si stěžuje. Hele, string, ty bláho, aha. Tak jo, tak už vím, na co si stěžuje. Tady je taková různá všeho chuť, tady jsou tři redstoneový, nevím, jestli ještě v té kolekci potřebujem tolik redstoneů, ale myslím si, že jo, ale už pomalu finišujem na úplně největší accessory bag, takže ty potom zrušíme, možná jako relativně záhy, a dám nějaký jiný, který budem potřebovat. A doufám, že v našich dárcích, který máme, dostaneme konečně dalšího sněhovýho. Protože sněhovej minion je nejlepší na diamond spreading a já bych jim měla pomalu začít dávat všechny tyhle ty věci. Diamond spreadingy mám dva enchantovaný lava buckety a koupila jsem super kompaktor, taky dvakrát myslím, že víc jich nemám. Tady jsou autosmeltry, ty musíme potom dát těm železo-zlato, než mi to tady vyšumí úplně. Kam to patří? Sem to patří. Tak, pak jim taky musím dát krabice. A jakmile má u sebe ten super kompaktor, má to tu výhodu, že se o něj člověk nemusí tak zuřivě starat, protože on to dává všechno do té enchantované formy. A nepotřebuje vedle sebe tak velkou krabici, protože jinak to všechno přetejká. Ještě jsem vám chtěla, pánové, dát ten enchantovaný lava bucket místo chlebů. Tak. Ty jsou vyřešený. Ještě potřebujete ty krabice, já vím. Mám v sobě spoustu bordelu. Některého si prosím vás nevšímejte. Já se k tomu dostanu. Záměrně ho tajím. Tak, ty dostaneš autosmelter a kompaktor. Vezmu ti to zlato, čímž rozšířím svoji řadu bordelu, samozřejmě. Kde je ten druhý autosmeltr? Měla jsem jich víc. A asi jsem je už zase ztratila. Budu ho muset dodělat. No nic. A kompaktor potřebuje ten na uhlí, redstoneový, diamantový a všichni tyhle ty pánové. Ach jo. Nemůžu tvrdit, že by to kafe zabralo, ale trošku jsem popojela. Pánové mají každý nějaký chleba, to znamená, že na 3 dny by od nich měl být pokoj, pracují jak barevný, taky jsou hezky barevný. Modrej, červený, žlutej, jsou roztomilý. Já mám tady ty pinculíky prostě strašně ráda. A dala jsem sem nakonec jako posledního lapisovýho, ne že bychom ho nějak urgentně potřebovali, na rozdíl od toho koblovýho, kde já jsem zjistila dneska ráno, že vlastně jsem nám otevřel tady Haystring, a já ho nemám. A on potřebuje strašně moc kamene. Ne, že bych jako měla v plánu tady brát naše zásoby. On, myslím, potřebuje ještě tenhle panďulák docela dost vylepšit. Mohla bych na tom začít pracovat, ale já mám pocit, že to kolegyně na něco šetří. Buď to na Haystring, anebo na tady ten super kompaktor, takže jí do toho nechci hrabat. Já vůbec jsem na ní strašná. Teď měla bych jít vydělávat ty peníze, ať si může upgradenout toho elefanta, protože já furt žeru a žeru materiály a peníze a furt nic nepřidávám. Ale snažím se potom tady jako zlepšovat náš svět. Tady vyrostla kostka. Kostka tady vyrostla z jednoduchého důvodu. Já to zavřu, ať uvidím, jestli to funguje. Protože tady bude voda. A bude to konečně trošičku pasivní farma. Ne, nesmím vzít tuhle tu kostku, tu tam mám schválně. Bude to konečně naše první pasivní farma, tady jsou hopry. A v tomhle případě na Blaze. Blazeové z nějakého záhadného důvodu nemají rádi vodu. A když se takhle podkope ten minion, tak jemu nedělá problém, že je ve vzduchu. No a Blazeové by se tady měli v pohodě spawnovat. Je to velká premiéra, nikdy jsem to neskoušela. Ještě jsem mu mohla dát ten chleba, že jo? Tak jdeme ještě pro chleba. A měli by v té vodě umírat. Což je z mýho úhlu pohledu naprosto perfektní. Dáme mu asi jenom 2 chleby. To znamená, že zítra ho bude muset nakrmit znovu.
Nebo jenom jeden, protože co kdyby to ne... A, funguje to. Funguje to. Báječný, báječný. Cípni, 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 cípni. Ha, ha, ha. Trvá mu to docela dlouho, ale myslím si, že než se ta kostka zaplní blazema, tak, no, i než spawne dalšího, tak on umře, sem spadne blazerot. A ten minion je potřeba vylepšit. Nezbírá takhle kolekci. Což znamená, že samozřejmě... Jo, a nesmím to otvírat chlebem. Tak. Což znamená samozřejmě, že jako my máme sice dvojnásobek materiálu, ale nemáme, nepřibývají nám za to body. Na druhou stranu, v okamžiku, kdy ho potom vylepšíme, budou nám ty body přibývat rychlejc. Tohle to funguje jenom, když jsme na ostrově. Když nejsme na ostrově, sbírám materiál do inventáře, protože se to jenom dopočítává, on neví, že stojí nad vodou a umírají okolo něj, že je nevraždí, když tu nejsme. A v takovém okamžiku se ta kolekce začne započítávat. Potřebuje super kompaktor, protože samozřejmě ten inventář nemá tak velký, kdybych vedle něj plácla čestu, tak ty blazové se mi budou chytat o tu čestu. Což znamená, že musím jít sklidit nedrvártový pole, abych to dodělala. Tak, to je 19 minionů plácnutej. Ještě dva můžu udělat. Ale to nechám na za chvíli, protože já fakt nevím jaký. Já sedu na obědvat, jdu přemýšlet, dopiju to kafe, možná i druhý. A třeba to zabere. Ale z tohohle mám radost, to jsem chtěla udělat už fakt strašně dávno. Vidíte, jak to hezky skáče? Nevím, kolik potřebuje teďka Blaze Rodu samozřejmě na to, aby se vylepšil. My tu kolekci máme skoro stejně hotovou, jsme ve 20%. Ale enchantovaný Blaze Powder potřebuje prostě 2,5 staku těchto těch. A on prostě na to vylepšení je strašně drahý potom. No a takhle se dá spousta tady těch věcí udělat, zařídit. Možná bych se mohla podívat, jak udělat slepice, protože u slepic je potom taky, ne, to není ale mobové, to je farmaření. U slepic je taky artefakt, který bych ráda jako časem získala, protože je modrej. Tady ten je jenom zelený, ale potřebuje spoustu peří. Takže tam jako slepici bych mohla položit. No a abych dořekla hlavní ideu. Tak samozřejmě minioni dávají XPčka, tím, že sbírají materiály. No a ty XPčka dostávají, jsem zjistila, i tady ty tajtrlíci, co okolo mě furt lítají a co je vždycky říkám, že vypnu, když stavím a pak to neudělám a pak si říkám, že to přece dodělám, že to zvládnu a oni se tak strašně pletou, takže vždycky zuřím. U té kostky jsem zuřila asi jenom celou dobu. Takže je dobrý, když tady vybíráme těžařský miniony, tak v mém případě si zapnout toho mitrilovýho, aby dostával, jo, já nechci upgrade, já chci vybrat, aby dostával ty XPčka ten mitrilový golem. Tady rybařící, tak je fajn, že jo, to dát třeba fishing petovi, protože ten dostane plnou dávku. A tamhle u těchto těch, že jo, vraždících, samozřejmě je dobrý zapnout potom, že jo, třeba v mém případě Griffina. Já si hodím zase zpátky elefanta, protože asi půjdu na pole. Já se musím podívat, jestli je nějaká soutěž. No. Abych nafarmařila nějaký penízky. Potřebujeme ten super kompaktor. Nesmím na to zapomenout. Měla bych si udělat poznámku. Vůbec bych potřebovala douklidit stůl, aby se mi sem vešel papír a tuška, abych si mohla dělat poznámku. Nic, jdu se najíst a přemýšlet. Tak, ale z tohohle mám fakt radost, protože konečně to vypadá trošičku k světu. Tady pod tímhle pandulákem se nám ještě točí ten krystal, co má dosah těch 40 bloků. Tady je to 5, tady je to 15, takže bych ho měla posunout samozřejmě pod toho redstoneového a měla by to dosáhnout až sem. Sem jeli to? Teď ho neseberu, musíme rozbít ten glowstone. Ne. Ha, dobrý. A dát ho pod tohohle toho maníka. Tak, bude to? Ha, jde to. No a měl by mít efekt na všechny. Tak,
jsem se špatně vycentrovala, když jsem to pokládala. Je to se mnou marný. Prostě stříbro v nedrvártech mi není souzeno. Ale je to daný tím, že prostě ta motička není hotová. Má sice reforge, ale pořád je, jak vidno, prostě jenom železná a ne diamantová, jenomže ty 400 mutantních nedrvártů, to není jen tak. To se samo nenazbírá, obzvlášť, když to někdo pořád a pořád prodává. No, bronz, to nevadí, taky se hodí. Ale je fakt, že kdyby to bylo stříbro, tak se na to potom nebojím dát ten enchant, aby to bylo hotový, aspoň v tomhle ohledu. Hold, musím nazbírat ty 400. Ale tohle ještě prodám. Musím. Protože když to prodám, nevadí, ty ztráty nejsou zas tak hrozný, tak budu moct koupit další kompaktor. To už jsou 2 od oběda, nebo 3. Nejsem si úplně jistá. A mám 1/3 na další zhruba. Ještě 2 bych potřebovala. No a ten dám, už dostal pán na cobblestone, takže ten už enchantuje hezky. A ten druhej dám tomu pinculíkovi, který toho místa taky nemá moc. Takže začne taky enchantovat. To znamená, že ho nebude muset vybírat co 5 minut, keď sám přeháním. Ale bude že ho se dát vylepšit brzo. Tak, tady jinak jsem s tím pohnula jenom ve smyslu, že jsem spoustě pánům dala diamond spreading, aby se začalo jako dát něco s tím dělat, protože co jsme s kolegyní rozdělali, tak je drill. A rozdělali jsme nakonec přímo titanový drill, ten v úvozovkách nejlepší, a postupně na to sbíráme materiály. A nějaký refine titanium se nám dělá, mitril máme skoro hotovej a zjistila jsem, že nakonec nejhorší nebude získat tady ty složky, ale enchantovaný diamond bloky a enchantovaný zlatý bloky. Protože tam miniona nemáme hotovýho ani zlatýho, ani diamantovýho na full. Ty diamanty jsou o něco jednodušší, protože díky diamond spreadingu jich dostáváme výrazně víc. Zlato je malinko problém. Až do nakupuju. A ještě ty 2 kompaktory, protože tamhle furt chci udělat ty další 2 miniony, tak začnu utrácet za zlatý bloky. Potřebujeme jich, myslím, 14, já se podívám, ať vás nehoupu. Potřebujeme 2 na engine a potřebujeme 12 na něco dalšího, to znamená, že jich potřebujeme 14, to znamená ještě 13, možná jeden ještě jako udělá minion. Kopat se to dá, samozřejmě. Je to jednoduchý. Stačí doběhnout tady někam, nebo v mém případě už by se dalo říct, že je lepší do dolů. A já jsem tady s tím hodně pohnula. Jsem na 4. týru a otevřela jsem si tady ten skill, to je Efficient Miner, a mám ho už na 24. úrovni, protože jsem zjistila, že je naprosto geniální. No a dělá to to, musím zavřít tohleto, že když těžím, tak, a těžím, no a to bych se ale musela taky sakra trefit. Ne, pomoc, ne, já jsem takový jelito, hop, dělej, no. Když si tady takhle stoupnu a kopu, tak vidíte, že nemizí jenom jedna kostička, ale často mizejí vlastně třeba i 3. A docela to odsejpá hezky. Jenomže, i když si přepnu na správného peta, což nejsou lahvičky, mě to vždycky sklouzne ta myš, tak trvá relativně dlouho. A než bych to celý natěžila, já jsem to i měřila, tak 10x projedu farmu a prostě na to výrazně rychleji zvidělám. A jak jsem stará, tak jsem protivná a prostě samozřejmě ten čas potřebuji trávit trošičku efektivnějc.
A u farmaření se můžu koukat na pohádky a něco, nebo povídat si s někým, nebo tak něco. Takže to asi nakoupím, protože prostě tohleto to by mě zabilo. A samozřejmě klidně si sem půjdu těžit. To jako já, jo. Ale asi budu radši těžit mithril. Jeden enchantovaný gold. Samozřejmě, tady ten skill je naprosto úžasný, protože funguje i na mithril. Díky tomu momentálně už dělám relativně, nelaguj potvoro, dělám relativně rychle i sběr titanu, protože když takhle, ještě si vezmu správný boty, když takhle hezky jako kopu, tak tím, jak se mi mění víc těch oréček, tak samozřejmě mi může vypadnout rychlejc i ta titanová nesmysla. A ten mitral se tím těží úplně, úplně suprově. Samozřejmě za to všechno dostávám i víc prášku na ty skilly, takže celý se to celý neuvěřitelně, neuvěřitelně zrychluje. Ideální je kombinace buď to dvakrát powder, ano, to je přesně ono. Tady těch pasivních eventů nejméně ráda mám teda vítr, kdy se člověk musí točit jak na obrtlíku a furt mu to utíká a nemůžu u toho stát na místě. Protože samozřejmě, aby člověk udržel takhle ten jednotný směr, tak je jednodušší jezdit, že jo, na klávesnici prstíkama, hele, titan, než, ale no tak, ty troubo, ten je můj, kdyby se slušně zeptal, tak ti ho možná nechám. Nesnáším tyhle ty lidi. Já je beru fakt ty titany, jenom když tam prostě nikdo široko daleko není, když to někdo opustí, že jo. No, já chápu, že ho potřebuješ, ale já ho potřebuju taky, já potřebuju ho ještě strašně moc. No, takže takhle si tady můžu kopat výrazně efektivněji nebo výrazně důležitější věci, než je zlato. A kdyby mě nebavilo kopat tady, tak samozřejmě můžu jet do Crystal Hollow. Už jsme si udělali talismany. Kdybyste se ptali, co mě tak zaráží, tak kocour mi právě nastavil zadek samozřejmě k nosu. Kam jinam. A očichává zuřivě mikrofon, takže jestli vám to tam šustí, tak to si ho značkuje. Dneska je fakt nějaký neuvěřitelně přítulný a příjemný. A můžu jet do Crystal Hollow. V rámci své nerudnosti jsem si udělala rubínový drill. Protože prostě tato věc umožňuje těžit primárně samozřejmě ty diamanty. Když tím těžím mithril, tak je to sice malinko rychlejší, ale žere to palivo. Palivo, myslím, že stojí 20 tisíc a je tam hnedka na začátku. Ještě jsem to úplně netestovala. Já víceméně momentálně tím těžím opravdu a jenom drahokamy. A proč to dělám? Je jednoduchý. Tady v těch komišnech je třeba teďka natěžit 1000 topazů. Nemám tam už ten bonus, ale pořád za to dostávám 400 XPček, zatímco když to přepnu, tak tady za ty klasický dostávám 100 XPček. Takže se to výrazně vyplatí, mimo to se snažím ve volných chvílích, stejně jako dostavět farmy a udělat spoustu jiných věcí, nám natěžit víc rubínů, aby jsme mohli upgradenout tenhle ten talisman. Blbý je, že na to je potřeba gemstone mixture, stejně jako na zlepšení toho drillu. A ta padá ze slajmu. Dá se samozřejmě koupit. Já nemám penízky. Já nemám penízky. Ale je drahá. Je drahá. Tam to ještě bude na tom chtít zapracovat. Tady ten pán, ještě, co jsem neříkala, k čemu ty diamanty a podobné nesmysly jsou, dává na věci
A ty diamanty, a každý ten diamant má nějakou specifickou vlastnost, kterou dělá. A třeba tady ten oranžový přidává mining speed a tady ten zelený dává mining fortune. Podle kvality toho drahokamu přidává samozřejmě ten bonus vyšší. Já mám zatím to druhý lepší, protože myslím, že lepší šutry nemáme, ale mám to zase jako na komplet té zbroji, takže to přidává nevím kolik, ale asi to něco dělá. Dá se dát na krumpáč? Nedá. Na ten drill taky ne. Drill potom hodím samozřejmě do naší sbírky nářadí, aby kolegyně si mohla taky plnit svoje tásky a případně si mohla jít hrát do Crystal Hollow. Ne, sem ne. Tady. A doufám, že tady ten titanový relativně brzo domáknem, protože myslím si, že to bude super s ním těžit. Samozřejmě potom přijde stádium, kdy ho budeme vylepšovat, protože toho materiálu na něj bude potřeba ještě jako mraky, ale to se hezky dotáhne. Tý práce je tolik tady, tak strašně moc, že nevím, kdy to všechno dodělám. Protože třeba na víkend jedu pryč, už se na to moc těším, jak se hezky od toho počítače odpočinu. Pak tady týden budu a pak tady nebudu 14 dní. Haha. No, takže myslím si, že tak třeba na konci prázdnin by mohly být hotové farmy. Protože ono to nevypadá, ale to není jenom ta farma, co tam jako jsem ukazovala to obilí. Zvládnu to, ale je tady prázdná, jsou tam dvě prázdný patra, který potřebují dodělat, třeba na Sugarcany a druhý patro na Netherwarty, ale k tomu se někdo taky musí dostat. Ale je to jednodušší, třeba tady tu prismarínovou pumpu už jsem pochopila. Když se vedle bloku tohohle toho položí kyblik s vodou, tak ono to vyplní celý rigol. Tady ty pytlíky, že jo, sami sázejí semínka. To stavění tady je vlastně naprosto v pohodě. Jenom si na to udělat čas. Nic, balím to. Jdu dodělat ty slepice a ještě nějakou jednu věc na miniony. A musím jí taky pracovat na něčem jiném v reálném životě. A už jsem uklidila, tak ještě potřebuju udělat večeři a podobně. Dceru naštěstí dneska vyzvedává můj drahý choď. Tak upřímně doufám, že tenhle systém stále funguje. A tady postavíme pinculíka. Začneme decentně slepicí. Spokojeně ho podkopneme a necháme ho pracovat. Zase jsem si sebou nevzala ten pitomý chleba. Bože, já jsem úplně marná, marná. Chleby bydlej tady, dáme mu dva, tomu druhému dáme taky dva, protože Bůh ví, jestli to bude fungovat, tak ať zas moc nežeru. Neudělala jsem si schody samozřejmě, že jo. Jeden šutr, druhý šutr, sklo. Tak, děkuju. A samozřejmě bude potřebovat taky svůj superkompaktor, aby se nemusel vybírat tak často, ale slyšela jsem zemřít slepici, tak pravděpodobně to nebude zas tak hrozný. A ano, musím tam udělat nějak vchod, musím to nějak vymyslet, asi takhle z boku, protože samozřejmě tady bude stát ještě jeden trouba. A tomu se bude taky potřebovat dát nějak dostat. Nebo horem, člověk spadne dovnitř a pak se nějak vykope. Nevím, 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 ještě to musím vymyslet. A tady je prostředek, tady je druhý blok. Tak, tak. A ještě bych tady měla dát ty vody, aby mi to samozřejmě, že jo, šlapalo. A naplníme kybliky, protože stále jsem se nedostala k tomu udělat jako nekonečný kyblik vody. Plácneme tady dalšího miniona, dáme mu ten chleba a to je samozřejmě magma krýmovej. Tak a zkusíme se hodit přes plot. Tak, podstavíme se, aby jsme se podívali, jak to hezky šlape.
No a je to standardní systém, tři řady kaktusů, mezi tím vším hopry, proud vody žene zvěř na kaktusy, zvěř umírá. Bývával systém, kdy magma cuby rostly, že se zvětšovaly a zvětšovaly, takže když se zpomalili na Soul Sandu, tak vyrostly, že jo, než dojeli k těm kaktusům nebo případně do lavoru s vodou, kde se utopili. A ty farmy byly fakt jako hodně výnosný, tady ten systém je prostě jenom standardně vraždící, myslím, že ten minion má prostě nějakou pravděpodobnost, s jakou spavne, jakou velikost a podle toho je drop. Ta farma furt není špatná, dá se to použít úplně na všechny zvířátka, na blaze asi taky by to šlo, že by to možná bylo lepší než jenom tamhle ten umírací systém. Na druhou stranu nevím, jakou to má mortalitu dropu na kaktusech, jako kolik těch věcí se zničí. A to příždění, to jako sbírání potom z těch minionů bude zábava, to nevím, jak vymyslíme. Ale tady dolů do čestek musíme samozřejmě zvětšit, padá drop. A když jsme online, když budeme offline, tak stejně jako u támhle toho trouby, to budou mít ty minioni v sobě. Proto potřebují ten super kompaktor. To znamená ještě dvakrát sklidit dole nedrvártový pole. Pak teprve můžu začít šetřit na něco dalšího. Ach jo, no nevadí, no, tak takhle já tady trávím svoje dny, když mám čas hrát. Dneska to bylo docela fajn a doufám, že se vám to líbilo, že z toho nejste úplně zmatený tak jako já, protože já jsem zmatená soustavně a permanentně, ale tak to už jste si mohli snad zvyknout. To už se mnou prostě lepší nebude. Ale myslím si, že jsem udělala dneska velký kus práce. Ještě přestěhuju tohodle joudu, ale to už udělám fakt za kamerou. Mějte se krásně, já jdu fakt už něco dělat jinýho. Nemůžu hrát celý den. Skoro. Pa, pa.